Velikonoční stezka Zajíčka Matěje v Lesní. No, tady je ta soutěž, že to musíš najít tamhle, hele. A už něco jako Juka, to, co jsi vybrala, jsi vyhrála. Ukaž to Víku, ty, co jsi vyhrál. Co jsi teda vyhrál, co jsi vybral? Dobí, otce, jaký to je? Ani. No a pusto. Tady jo. Víte, tady jo. A uděláme kolečko. Uplání se vajíčko, podej mi ho Aničko. Anička se ohla, pomláska se prohla. Hody, hody, zdravíčko, dejte klukům vajíčko. Na pomásku mašli, že k vám cestu našli. Koleda, koleda, proutek zvrbí, mlsní ze jazyček už mě svrbí. Koleda, koleda, holoubek, dejte mi něco na zoubek. Pletu, pletu pomásku, proutí a provázku. Mašli na ní přivážu, holkám jí ukážu. Zaspívám jí koledu, na to ještě dovedu. Čukám, čukám na zimu. Jaro volá, už je tu. Moral lesem s velikým nosem. Do ohně jí dáme, jaro přivítám. Až tu smrtku odnesem, nové jaro přinesem. Smrtka hoří v plamenech, nové jaro je tu hned. Buďte panstvo veselé, vždyť je smrtná neděle. Smrt jsme vám odnesli, nové jaro přinesli. Víte jaro vůbec ne. Veselé Velikonoce! Veselé a zdravější. Brána je támhle a chlapci, kteří máte dneska pomlásky.
Pojďte za mám. Další na řadu.